na ten pán za to červený. Pasu. Ale to koho si dejte i nám, radši. A pak tady čip do krabice. Na to červený, na to červený. Pomalu stůj. Na to červený, na to červený. Čip do krabice. Tak jenom, jde. Nemusí, peš, nemusí. Stůj. Kolo sem, bez jedno. Aha, kolo sem, bez jedno, tak můžeme to.